Pojď, zavěr. To je ono, dobré. To je ono, dobrý. 3, 2, 1. Super, pojď, víš to tam. Nezdržuj se. Pojď. Kopni to. Nepřemýšlej, pojď. Dobré, pojď. Zavěr, pojď. Tam máš to, tam řízečky, to je tvoje. Pojď, zaber. Tak vidím, že máme u dětského TV. Pojď ještě. A pojď. Dupej. Hned posléze, samovolně, za dětskou ztratíte sám. Takové malé překvapení pro děti, malování na obličej. Takže děti nechce malování, tady je sám to tak, že tady za dětskou ztratí. Pojď, zaber. Zaber. A ještě vyhlásím jednu soutěž, kterou tady máme, a to je pro širokou veřejnost. Klepání na čas hoverboxu. Ve chvíli, kdy někdo bude to chtít zkusit,